Ahoj děti, jsme na straně 57, nadepsané F2 a pokračujeme druhým cvičením. Tak vy už určitě, ale určitě čtete zadání. Počítej, můžeš použít dopočítadlo. Počítat budete příklady 16 minus 17 minus 18 minus, ano, a využijete k jejich řešení a rozkladu přes desítku. To už jsme dělali několikrát, takže prosím, přerušte video a držím vám palce, ať to zvládnete. A po chvilce si ukážeme řešení. Výborně. Tak, jak jste použili ten rozklad? V příkladu 16 minus 7. Nejdříve do 10, jste vzali 6 a jste na desítce. No, a ze sedmičky vám ještě jedna zbyla, takže 10 minus 1 rovná se 9. Takže 16 minus 7 rovná se 9. Tak, řešení. No, to zase musím trošku zmenšit. Tak, výborně. Takže tady je to těch 9. No, a kolik je to 16 minus 8? Rozklad 16 minus 6 na 10, minus 2 rovná se 8, takže 16 minus 8 rovná se 8. 17 minus 8, rozklad, 17 minus 7 minus 1 rovná se 9, 17 minus 8 rovná se 9. 17 minus 9 s rozkladem 17 minus 7, jsme na desíce, minus 2 rovná se 8, takže 17 minus 9 rovná se 8. A poslední sloupeček, 18 minus 9 rovná se, říkáte, že máte tam 9, protože jste si pomohli rozkladem, 18 minus 8 jste na desíce, minus 1 rovná se 9. No a 16 minus 9 rovná se 7, protože si to můžete dokázat na rozkladu, 16 minus 6 rovná se 10, minus 3 rovná se 7. Tak máte, já si myslím, že tohle už je pro vás teďka hračka.